Okay, so we're going to go through the different steps from the beginning. Takže od začátku, úplně jiný krok uděláme. So we could say this is a model of creativity. Takže jsme na modulu kreativity. So you should remember or know all these things, but just to remind you in one whole expression. Možná si to vybavíte, ale prostě já teď to znovu zopakuju. Right, so the first thing we started with is creativity is an inside job. Takže nejdřív jsme začali tou kreativitou uvnitř. Right, so we always begin with you, your connection to yourself. Jo, že jsme začali tím, že jsme si sami se sebou spojili. Yeah. So come into a state of presence. So you could say the first focal point is presence. Takže úplně taková ta první věc je vlastně přítomnost. Dostávali jsme se do přítomnosti. Uh-huh. Now before you start any creative process, you might want to start using your attention first. A dřív, než jsme začali jakýkoliv kreativní proces, tak jsme se dostali do toho místa attention. Attention. So people call attention mindfulness these days. Je to prostě jakoby takové to vědomí, pozornost. Mm-hmm. So in your state of presence, you start to watch and notice what is happening in Takže in your life. To stavu té pozornosti jste si začali všímat, co se So děje. you kind of want to do a self-scan. Takový jakoby svůj scan, vnitřní scan. Like, physically, emotionally, psychically, spiritually. Jak je to teda fyzicky, emočně, duchovně, duševně. Right, because this is giving you information about where your needs and wants are. A tam jsme si dávali ty informace, co já potřebuju, co chci. Right, because the most powerful creations you could do are those which are actually connected to you. Protože to nejdůležitější je vlastně to, co přitahuje mě. Že jsme si říkali, co každý z nás. Yeah. If somebody gives you a business idea, but it sounds interesting, but it's not connected to your personal story experience, then it's not worth doing it. Když vám třeba někdo vypráví o svý jakoby úžasný pracovní příležitosti, tak třeba vám to může znít zajímavě, ale není to s váma spojený, takže to s váma vlastně nerezonuje. Není to vaše. So the whole teaching yesterday was that your mess is your message. Takže vlastně to učení včerejška bylo celé o tom, že to co tě zatěžuje, ten nepořádek, ta starost, ta bolest, tak to je tvůj dar. Like your pain and your challenges are your teacher. Takže vlastně ta bolest je ta výzva, je to tvé učení. So your personal experience, your lessons, zkušenost jako člověka je tvá lekce. Has been in the background cultivating your gifts. A ta tě vlastně furt někde ze zadu jakoby motivuje k těm darům. Okay, so the first stage is coming to presence, and there's a little bit of assessment. What's going on with me. Yeah? Takže to první je vlastně jakoby vstoupení se dovnitř a review. A teď si vlastně jakoby podíváte se na ten sken toho všeho, že jsme říkali ty nekonečné možnosti, že máme. Right. Now the next thing is that deeper than the noticing is what are the qualities of the heart. A to, co je jakoby hlubšího, se potom díváme, nejenom to, co vidíme, ty možnosti, ale ta hloubka z toho srdce, co mě volá. So if you imagine a meditation process, you often start on the outside with thinking. That's often how it starts. When you sit for meditation, normally the first layer is like... Jo, že vlastně, když si sednete třeba do meditace, tak si můžete všimnout toho, že první vrstva, která vyjde, tak je to spousta různých myšlenek. So you go through thinking layers, then you go through emotional layers. Takže vy procházíte nejdřív tím prostorem těch myšlenek, potom různých emocí. And then your beard gets itchy. A potom si tak jako začnete škrábat na bradu. I don't know if you notice in meditation, all sorts of sensations come up. A že vlastně přijde přesně tady si pod rybu, tady jako neklid těla. That weren't there before. To tam předtím ale nebylo třeba. It's like a test of your focus, yeah? Takže vás to zase testuje v té vaší, v tom vašem zaměření. Right, so I've got a real big itch here now. Jo, teď se jako tady, tady je to hrozně, takže teď se tady takhle musím podrbat. Anyway, so this meditation goes through these layers: thinking, emotion, sensation. Yeah? Takže vlastně i ta meditace prochází vrstvama, úrovněma, jo, meditace, cítění, myšlení. If you keep going through and releasing them, a když to všechno takhle prostě dáme na stranu, then you start to expand your awareness. Tak se vám začne vlastně zvětšovat vědomí. Yeah, your awareness already is expanded, but you start to notice it. Jako vaše vědomí samozřejmě už je a je velké, ale vy si ho začnete teprve uvědomovat. So in that state, you can start to see qualities like peace, love, beauty. Teprve v této kvalitě vy si začnete všímat právě těch kvalit míru, lásky. Yeah. So these qualities have got nothing to do with the world. A tyto kvality nemají nic společného s tím světem. They're not to do with relationship, they're not to do with creativity or circumstances. Ty vlastně vůbec nemají nic společného s vašimi vztahy nebo s nějakou vaší kreativitním tím procesem. I would usually call these pure feelings. Ale jsou to, jako já je často nazývám, jako opravdu prvotní čisté pocity.
pocity. An unconditional feeling. There's no condition A around it. bezpodmínečné pocity, ty nemají žádné podmínky zvenku. So, for example, there's like infinite love, infinite joy. Že třeba infinite tahle peace. úplně bezpodmínečná láska, jo? Nekonečná láska, nekonečná radost. Now you want to start tuning into that level of you, A ty se vlastně vám začnou ladit ve vašem těle, because this is the essence of your why. protože to je esence toho vašeho proč. Right? People think the why is in the action. A někdy si ty lidi myslí, že to proč je v té akci. Right? Something's broken. I need to fix it. Yeah. Jo, něco se rozbilo, já to jdu spravit. But I want you to start a few layers up. Ale já bych rád, aby jsme se na to podívali pár vrstev nad to. Let your why be, I prefer to bring love through this project. Tak a teď se jako spíš nacítíte na to vaše proč. Proč já chci být v tomto projektu. All the projects about beauty. Protože ty všechny projekty jsou vlastně o kráse, Or it's about peace. Yeah? jsou o míru. And the next stage under this is what we call the dreaming phase. No a pod tím vším je ještě taková vrstva, kterou nazývám jako snící tváří. Right. So you start to consider different possibilities. A začínáte si uvědomovat ještě jiné možnosti. Right. And these are personal to you now. A to jsou jako osobní každého z nás. So remember we said that the imagination is universal, it's infinite. Že jako ta představivost, tak ta je nekonečná a je vlastně univerzální. But what selects out your library section Ale is what's to, co personally si going on with you. vybírá, je na každém z nás, co si z toho vybere. Right. So then you tune back into yourself. What's going on in my life? It's relationship, it's finances, it's the house, it's the kids, it's the dog. You know what's happening. Jo, vlastně se vybíráme a děje se nám v životě to, co se mi děje ve vztahu se zvířatama, v mý práci. Prostě se to ukazuje v mém osobním životě. And you've already chosen this quality like beauty, for example. Ale když si vyberete tu skutečně kvalitu, třeba například tu krásu, So the next stage is a bit like sketching. It's like, okay, option one, I say do 5 maximum, okay? You could do more, you could do less, but try and work with 5 dreams. a my si teda, já pracuji s 5 sny, And make them different from each other, not just slight variation, like different. jsou po každý jiné. All right, so you want to do something with your dog, yeah? Třeba chceš dělat něco se svým psem. Yeah, your dog's, out of control, biting people. Třeba je nekontrolovaný, štěká nebo napadá lidi And you want to bring in the quality of beauty. a ty tam chceš přinést kvalitu krásy. All right, so you realize, okay, I could go for more walks with my dog in the Tak nature and si take řeknu, more že třeba time with my dobře, dog. tak já se tomu pejskovi budu víc věnovat, budu s ním chodit víc na procházky do přírody, budu víc s ním. Like maybe I've been leaving the dog home alone for too long and it's just Možná, že restless. ho nebudu toho pejska nechávat tak dlouho samotného doma. Option one, that's dream option one. Takže to je jakoby první takový Walk in the forest, sen. Option two, maybe the food needs changing. There's something in the food, yeah? No a někdo chce třeba měnit něco ohledně stránky stravování. Yeah, option number three, I'm going to go to some dog training class. Yeah. A někdo zase... still talking about the dog. Still dog. Aha, takže to druhý je třeba, tak mu změním jídlo, jo? Dog dreams. A třetí je tak třeba se ho začnu nějak víc trénovat, dám mu do speciálního nějaký agility třeba. Option number four, I'm going to get some dogs, some friends. So he's got some friends. to A go čtvrtá forward možnost je, no tak já mu třeba pořídím nějakého psího kamaráda. with. So he can learn to socialize and find his Jo, place in aby the se pack, víc yeah? prostě jako socializoval a měl prostě jako lepší podmínky. So say you've got these four, okay? Takže teď máme, dejme tomu 4 ty možnosti. And you've got this quality of beauty coming through. A pak necháte, aby ta kvalita té krásy prošla skrze vás. Like your beauty with the dog is for the dog to kind of calm down, get more in touch with themselves, so they can relax, and you have a more happy dynamic together. A že vlastně ta kvalita té krásy dělá to, že vy s tím psem si hrajete, je vám spolu hezky a vlastně vytváří ten vztah. Mm-hmm. So you start to enter these different dreams. Takže si postupně zkusíte jakoby vstupovat do těch jednotlivých variant, dejme tomu možností. Hopefully you remember in the last meeting, we danced them, yeah? A co si vzpomínám, naposledy my jsme je tančili. Yeah, I got you to dance inside your dream options, do you remember? Yeah? So A pamatujete si to? Minule jsme tančili tyhle různé snové možnosti. So you enter it like a movie, get right inside of it, and really feel all the... What's it like in the forest with the dog right now? Yes, what's Že jsme happening? vstoupili do toho, že jsme tančili tu svoji vizi. Yeah, just Remember- really climb inside all the different dreams. Takže teď vlastně jenom tady And all the se bavíme time, o těch různých možnostech. you're listening to how your body's responding. A taky posloucháte u toho, co vám říká v té chvíli to vaše tělo. Right, so this principle of the dowsing pendulum.
Je to vlastně jako to kyvadlo, že to vaše tělo je, vám dává. Your body is indicating all the time, yes or no. Yeah. Celou dobu nám to tělo dává jasnou odpověď, jestli ano nebo ne. So you drop this vision into your body and the body responds as a yes or no. Takže jako vy si naladíte na tu možnost, kterou jste si vybrali a uvidíte hnedka to tělo, jak reaguje. It's probably a good idea to have a notebook as well. So this is dream number 1, dog in the forest, making notes how I feel about it. No? A tak je to jako dobrý mít u sebe prostě nějaký papír, tušku a naladit se třeba na tu první variantu, tak já budu víc chodit s pejskem a zapisovat si to, co teda na to moje tělo. And maybe you start to get details about it. This time of day, this forest, this length of walk. A začít si psát, takže tahle stezka, tahle návštěva, ten zrovna les jsme byli a... Yeah. Then you say thank you to that, let it go into the next dream. A potom řekneš, tak děkuji, ty sne a já jdu do druhého snu. Right, same process, go into it, enter je to úplně to samé, zase si to projdu tím, maybe the eating. Takže zase si projdu teda nějakým tím procesem toho třeba změny stravování psa a zase si to prostě, třeba budu dávat méně jídla nebo jiný jídlo a zase si to píšu. Right, so you start to enter into it. Takže prostě vždycky vcházíte a procházíte tím. Right, once you get used to doing this, then you shift very quickly to the third and the fourth and the fifth, yeah? A pak právě projdete těmi všemi ostatními variantami. Now comes the next stage of the creation process, which is making a choice. Yeah? No, a pak next stage is a potom vlastně přichází ta fáze, kdy si vlastně vyberete z nich. So you've created some options and you've gone in with some research. Prostě vybrala různé varianty a teď já si jednu z nich vyberu. And you've tested the research out based on how you feel. Jo, a vlastně se to testujete na tom, jak se u toho cítíte vy. From these 4 or 5 options, one of those is going to light up. It's going to have more energy in it than the others. Yeah? A jedna z nich vám dá více energie než ty ostatní. That's how it always works when you're researching dreams. One is always more appealing. Jo, jedna je vždycky prostě víc, má v sebou víc energie než ty ostatní. You might like the other 3, keep those in the project file, but no, it's option number 2, yeah. No, a ty ostatní si jako nechte, mějte je třeba zapsaný, ale prostě vyberte tu jednu. So then you shift your focus with will and you make a choice. No a tak vlastně změníte potom tu vaši vůli a začnete se fokusovat na to to jedno. The first stage was like a sketch, yeah? Takže to první je vlastně teda jako návrh. If you're an artist, you've got your sketchbook, yeah? Takže si vlastně předtím uděláte nějaký nástin toho. But now you've got one canvas and you take one of those sketches and you put that on the canvas, yeah? A teď máte jeden návrh a máte jedno jediný plátno a vy to tam jako chcete vlastně přenést. Right, so that level of commitment starts to really activate a whole other energy in the creative process. Takže to, že se vlastně pro to rozhodnete, tak to celý rozjíždí ten proces toho, té realizace. Yeah, in that moment you start to notice synchronicities. A v jednu chvíli toho rozhodnutí potom najednou začnete vnímat, že se odehrávají synchronicity. Right, there's this process in the brain, it's called reticular selectivity. It's the RTA system. To je ATA systém, který vlastně navozuje, že to dělá jako mozek, tyhle ty so you can do schody náhod. We've talked about this before, I think, but it's called the butterfly experiment. Yeah? No, myslím, že jsme se o tom zmiňovali, ale byl to výzkum motýl. Yeah, so vlastně motýl, jak... You make a decision to see butterflies. Když si rozhodnete, že chcete být motýlem, over the next week, yeah. Třeba příští even though it's winter, there shouldn't be butterflies now. Yeah. And then you start to see them on, billboards, books. A pak je najednou prostě začnete úplně všude vidět, na různých prostě sešitech, někde vystavený, jako prostě se vám začnou ukazovat. Or in your cupboard, because they think it's summer. Sometimes butterflies come out at different times of year. Jo, že prostě někdy přiletají motýly i v různých prostě obdobích roku, takže vám může přelítnout. Right. So why do you see them now? A proč je vidíte teďko? Because the RTA system. Protože to je ten ATA systém, ICE. You've programmed your subconscious. Je to prostě ten nevědomý program, with this signal butterfly. Který se vám zapnul právě jako ten motýl. So even though your conscious mind is busy doing what it normally does, i když vaše normální vědomí prostě dělá to, co dělat má, your subconscious is scanning for butterflies. Yeah? Tak to nevědomí nebo to podvědomí permanentně vyhledává motýly. And that's what it will find. A to je ten důvod, že vy najdete. Your subconscious is like a terrier dog. Takže vlastně ta vaše povědomí je opravdu jako prostě jako pes, který vlastně vás nutí. Like you throw a stick, that's your intention. Takže vy prostě hodíte kus masa, jo, to je váš záměr. But the dog goes out and will find it. A pes jde and then brings it back. Prostě ten běží a nakonec ho najde. That's how the subconscious works. Takže takhle vlastně funguje nevědomí, jakože hledá a najde. Subconscious needs a master.
Jo, takže to nevědomí potřebuje co? Yeah, I mean, it's software. That's all it is, master. Yeah. Prostě tu kost jako. Your master is intention. Takže potřebuje toho mistra. Right. So, ten mistr je ten váš záměr. Takže... If you don't believe me, try the butterfly experiment for 24 hours. Tak zkuste na 24 hodin, pokud mi nevěříte, zkusit tohle s tím motýlem. And then you post anything you see on the Facebook group. Okay? Jo, můžete si na to podívat, byl to nějaký teda výzkum. Right. If it works even once, yeah? Je to na stránkách. Zkuste si to, jo, i kdyby to třeba fungovalo jenom jednou. Uh-huh. I have this experience with the hearts. Hearts, yeah. Anything you select, yeah. It's a beautiful movie about this. Right. Anyway, you know this process works. Okay? Takže víte, jak vlastně ten systém toho nevědomí přitahování funguje. So you want to utilize this for your creative process. Takže vy to můžete utilize. Yeah, make use of prostě udělat to, prostě z toho využít do toho kreativního procesu. So what makes it all work is choice. Takže to, co vlastně dělá tou prací, je ta volba. Right, you want to commit to that choice. Like it's a potom vy vlastně se pro ní rozhodnete. Stick it on your fridge, put the words up, focus on it. Pak se to děje, můžete se klidně nalepit prostě třeba na ledničku, jo, dát si jasný záměr a pak vidět, jak se to prostě děje. Every day give it some attention. Give it some a každý den tomu dejte trošičku nějaký vaší pozornosti. Like, the more focus you give it, the more you program the subconscious. A čím víc si toho začnete všímat, tím víc se k tomu vracíte, tak to nevědomí si to zafixuje a... Right. Have a notebook by your bed at night time. Klidně můžete mít i u postele notýsek. Focus on it just before you go to sleep. Yeah? A klidně se na to zaměřujte, než půjdete spát. Right, before you get on your phone, write down something. Yeah? Jo, a než půjdete... So your dream time will give you. Your dream time can be incredibly accurate. If you put stuff že si to třeba dělejte právě i před spaním, protože v noci vlastně ty sny, to všechno vlastně pracuje. Right. I'm going to be creating loads of detailed processes with the dreaming bear about how to work more. A více přesně tohle z toho procesu je popsány v tom spícím medvědu, na kterém pracuju. But you have most of them, yeah? But the most important thing is intention. You program the subconscious. Ale to úplně nejdůležitější je prostě ten záměr, jo? Tím se programuje to nevědomí. So at this point we're no longer calling it a dream. We're calling it a vision. A už tomu nebudeme nazývat teda jako sen, ale tohle budeme nazývat vizí. Yeah, that's how I want you to work with it. Yeah, it's just the use of language. A dream is like a sketch. The vision is the commitment. Jo, a jakoby samozřejmě je to nějaký způsob jazyku, jo, ale aby jsme si rozuměli, tak jako je to něco jiného, než mít jako sny, ale tohle je ta vize. Right. So the energy you've put in is will. Takže ta energie, kterou tam vkládáme na zdraví, focus, je vůle, soustředění, záměr intention, yeah? A ten záměr. Right? So you've energized it. Prostě to nabijete energií. Then you shift into another process. A potom vy to jakoby proměníte v jiný proces. Which is listening. A to je naslouchání. Right, you want to become receptive. Začnete být více jako přijímající. So it's a very different skill set. A je to vlastně zase úplně jiná dovednost. Right. In simple terms, ask and then receive. In simple terms? In simple terms, first stage is you ask and then you receive. Jo, jakoby úplně v jednoduše to je tak, jako že vy se zeptáte a dostanete odpověď. It's a conversation, you talk, and then you listen. Jako v konverzaci to je tak, mluví se a odpovídá se. You're having a conversation with the cosmos. A vy můžete mít konverzaci s vesmírem. Yeah. I want to support my dog in having healthier fur. Yeah. Takže například vlastně jako řeknete, já bych chtěl mít zdravějšího psa, aby měl zdravější jídlo. And then you listen on Facebook to other dog owners who randomly message you and you find, fur adverts on the post board there. On Messenger or anywhere, it comes anywhere. Okay. A potom si třeba můžete přečíst třeba na Messengeru nebo prostě někde onlineu, jak to udělali, nebo jsou zkušenosti prostě v podobných situacích jinde. Jo, anebo prostě, že si můžete i ptát lidí třeba, co tohle tím procházejí, jak oni to udělali. Just know the process works. Your RTA is selecting and bringing it to you. Prostě ten proces je o tom, že to vaše nevědomí vlastně to všechno zachycuje a pak vám to tam posílá. Yeah. Carl Jung called it synchronicity. There's loads of YouTube videos. If you don't believe me, just go watch it. No? Takže na YouTube je, pokud byste mi nevěřili, tak je spousta právě jako i videů a vlastně o synchronicitách. Right. Now this process sometimes doesn't work for people because they're still in the stage of focusing. They're over-focusing. A možná, že to někomu nemusí fungovat a to je v případech, kdy ty lidé jsou jakoby zaměřený jenom, jakože jsou jenom stále zaměřený na něco. This can be the danger with affirmation. You ask it just too much. Jakože jste moc na to zaměřený. Jo? Je to něco jako s afirmací, že se furt tak strašně přeju
Tak hrozně jsem jako na to zaměřený. What I was teaching yesterday was ask and then listen to the response. Ale já učím jako zeptej se, ale pak naslouchej. Right. Okay. This listening response is you're going to start gathering resources. A tohle naslouchání těm odpovědím je, že v tu chvíli my získáváme informace z toho zdroje. Like you've sent a message to the world, I want to find this, discover this, and now the world starts to create it with you. No a teď my vyšleme do světa, že bych teda ráda nějakou odpověď a mě se jako začne prostě dostávat. I love all the stages, but for me this is probably the most exciting stage. Mám jako rád oboje, ale tohle je asi jako lepší. Because it's like an orchestra that starts the universe working with you. It's amazing. Že jakoby najednou ten celý univerzum vám odpovídá, je to jako orchestr. Yeah. Just be really open, curious and grateful, whatever it brings you. Prostě být otevřený úplně čemukoliv přichází. Yeah. Don't just grab the first thing and then stop. Keep open. Keep Není to open. jako, že hnedka chytnu tu první jedinou možnost nebo odpověď, ale jsem otevřená a prostě zjišťuju a nechám tomu. Yeah. Same thing with relationships. Don't just grab the first person. A úplně stejný je to ve vztazích, jo. Neberte hnedka prvního člověka. Yeah, be more relaxed. Možná se v tomto trošku uvolněte a počkejte na více možností. Also, have your notebook, okay? Have your addresses, contact details, website, whatever's coming to you, put it somewhere. Tak a všechny informace, kontakty, e-maily, všechno, co k vám přichází, si prostě zapisujte. I think the most efficient method these days is a Google document, because if you want to share it with someone else, it's all there, they can add to it. A existuje ten Google dokument, na který můžete zapisovat a i ho sdílet s ostatníma. Yeah. Now, if you want to, and I suggest you do, you can stick this into ChatGPT. A taky existuje, jestli chcete, nebo prostě, že existuje ten GPT chat. So you've got all these notes, you've got this vision, you've got all these kind of scattered bits and pieces of information. Já vím, prostě můžete mít prostě ty vaše vize, ty všechny věci sepsaný. And say to ChatGPT, organize it into a coherent business plan. A požádat GPT, aby vám to jako udělalo, jako zorganizovalo. Yeah, or give me the stepping stones. Jo, prostě ho požádá ten GPT. Yeah, the next přesně, steps. Dej mi třeba jasný kroky k tomu, nebo řekni mi, co by mohl být další krok. Prostě komunikace s AI. AI is not the master, AI is your assistant, okay? AI není jako mistr, ale je to vlastně systém. It's like your subconscious. Je to prostě jako tvoje nevědomí. You put the intention, it gives you the response. Ty tam prostě něco vložíš a dostaneš odpověď. Yeah, it's helping upgrade the thinking of humanity. Ono nám jako pomáhá vlastně. I highly recommend it, and use Claude. Claude has got the best natural language if you want a thing. Já to můžu doporučit a Claude je jakoby nejlepší. C-L-A-U-D-E, not Cloud. Claude. Claude. Jo, a to úložiště. It's the best natural writing AI. C-L-A-U-D-E. Claude. C-L-O-O-D, no. A-U. A-U, aha, I don't know this. Yeah, tak nevím, jestli znáte tohle, co teda Guy popisuje, takže to je něco, co teda taky dává informace nebo odpovědi na otázky. Yeah. Anyway, the point of this stage is you're organizing into a structured, detailed plan. Yeah? No, že vlastně organizujete to vlastně, nebo dělá to strukturu toho, co třeba chcete. Right, so we got the... Jak se to jmenuje? C-L-A-U-D-E. C-L-A-U-D-E. Yeah, they got a free account. Claude. It's a name. It's a French name. Claude. It's a French name. C'est Claude. C'est Claude. Claude. C'est français. Oui, français. Claude. C'est le français mot, Claude. Ale to jenom uložiště teda u nás. Use Claude. I'm just saying. Ale to je francouzský, tak je to asi něco jiného. You can try to find it. Maybe we don't know it. You will find it. It's something like GPT. Yeah. Tak jako je to jiná forma. My máme GPT, oni mají Claude. Cloud, a na konci ještě E, je to francouzský, a takže to je něco jiného. Je to něco jiného a on říká, že se podíváme. 2 stages. ChatGPT first, give the business plan. Tak GPT vám dá businessový plán. Right, then it'll give you a suggestion at the end of it. Look at those suggestions; they're always pretty clever. A podívejte se teda na ty vlastně návrhy. It said, do you want an infographic or a mind map so you can see it more clearly? Just say yes. A on se vždycky zeptá, chceš teda jako třeba mapu toho, nebo chceš víc detailů a vy když napíšete ano. Can you create an outline for me? You know, what are the next steps? Jo, nebo co mám třeba dělat jako další krok v této situaci, tak on dává návrhy. Right. If you want to write a document, then go to Cloud. A jestli chcete třeba napsat sami nějaký dokument, tak jděte na ten Claude. They're all good, but let's just use that. Yeah.
To je jako moje doporučení. And what you're doing here, you're grounding it, okay? A to, co tady děláme, je, že to všechno jako uzemňujeme nebo zakotvujeme. Yeah. I want you to see the different stages and different skills. A chci, abyste viděli jiné jakoby úrovně a jiné dovednosti. Right. First skill is mindfulness and meditation. A první ta dovednost je vlastně mindfulness, uvědomování si, meditace. Right. So it doesn't even look like creativity. I'm just in a process of self-connection. To jako nevypadá jako nějaká kreativita, ale jsem prostě v procesu toho vnitřního uvědomování si. In that process, you're doing a bit of self-scanning. You're doing a bit of observation, witnessing, self-inquiry. In the same or in the other. During the meditation. It's a all během part of té that meditace vlastně vy děláte to skenování. Right. Then the next stage, you're beginning to make it like a first choice, but at the level of qualities. So it's not to do with the details. It's like the love, the peace, the beauty. What quality do you want to be in the project? A potom vlastně v tom dalším je, že si vybíráte tu kvalitu toho míru, toho lásky, jaký vy chcete, aby ten projekt byl, jaký nesl ten potenciál. Then you start to explore different dreams. Pak si jako vyberete ty různé varianty toho. Different skill there, you enter them, you dance into them, you meditate into them, you start discussing them, you just engage with them. Tak a vyberete si teda ty různé dovednosti, které vy pozvedete do toho tance, ty si teda protancujete, zažijete, napíšete si třeba nějaký ty informace. Different skill now is will and choice. A potom vlastně ty další, to, co tam zvete, je teda ta vůle a will and a ta, choice, že si to vyberete. A lot of people get caught there, yeah? They say, I don't know what to do. A spoustu lidí totiž říká, já nevím, co mám dělat. Yeah, you've only got 5 options. Tak jako já jim dávám 5 možností. If you can't feel it, roll a dice and hope you don't get 6. A když je nevnímáte, necítíte, tak ještě může být 6. Right, so you just choose. Just choose. Make sure. Takže prostě jenom zkoušejte ty různé možnosti, projděte si jim a your dog's going to be happy with either choice. Jako váš pes by byl šťastný, kdyby měl různé možnosti. Yeah. Then the next stage we go to is interesting. It's the magical. It's the wizard stage of synchronicity. You start to engage the cosmos. And then. Yeah, a potom vlastně začnete vnímat to univerzum, ten kosmos, nebo se ho začnete dotýkat, nebo těžit z něj. It is scientific, but for me it feels magical, that stage. A vlastně je to jako věda, nebo... no ale pro mě je to spíš mystérium. Jo, jakože se zeptám se a dostanu. Right. Programming the subconscious, software, update it. Yeah. A vlastně ten program nevědomý. And then you start to make use of that information. You're now making a serious business plan, and action steps. A potom vlastně můžete udělat úplně skutečný plán biznesu, děláte jasné kroky. Right, the next stage, what's the next stage? A co je ten další krok? Co je další krok? Is anyone paying attention? Dává někdo pozor? You got the idea, the feeling, the vision, the action plan? Idea, vize, plány, akce. Realization. Yeah, take action. Ano. Action Udělat plan akci. requires action. It's not a witnessing plan. Ano. Not a vision plan. It's an action plan. Potřeba plánu je, aby byl teda zrealizovaný. Takže... Right, so for some people, that's where they get stuck. Tak tady je to, kde hodně lidí začíná. You got all these beautiful projects, visions, ideas, but you can't take a step. You don't know what to do. Že prostě vy nemůžeme udělat ten krok toho plánování bez toho mít ty vize a projít se tím, jo. That's why you've gone to ChatGPT actually. You said break it down into micro segments. What can I do today? Right. Not for the whole week, not for the whole year. Takže jako kdyby se to rozdělilo na ty jednotlivé kroky, to, co můžu udělat teďko, ne za celý týden, nebo ne teď krok za krokem. Yeah, I built an app yesterday which gives you these tasks. One task for one problem, okay? A já jsem vlastně včera dával prostě jednu otázku a chtěl jsem jako jednu odpověď. Right, just got to begin. The power of beginning is huge. No ale ten začátek, ta síla toho začátku je obrovská. Yeah, just think of a snowball, top of the mountain, tiny little snowball. You give it a little push. No, a představte si, že jste nahoře, chcete snowboardovat a rozjet se jakoby takový ten první malej zatlačení. Yeah, creates like an avalanche. It's all it takes. You just got to start. The power of beginning. Ta síla toho prostě prvního začátku. Then follows that with begin again the next day. So that's called momentum. A teď už nevím, pak se nějak jde druhý den a tomu se prostě říká to momentum, ale začínám ztrácet. Yeah. You need some commitment, you need some discipline. Takže nejdůležitější je to ten závazek a ta disciplína. Some people absolutely love the action stage. Někteří lidé love the action stage. Milujou prostě tu akci, dělat ty věci. It's finally happening, yeah?
Some people love the visionary stage. A jsou lidi, kteří prostě milují být vizionářem, někteří lidi zase milují to dělat, tu akci. Wish they could just meditate all day. A někteří si opravdu myslí, že by byli nejšťastnější, kdyby jenom ty celý dny meditovali. Yeah. But for me, what I love about this is it's a whole process. It's holistic. A to, co já mám na tom rád, je, že to je úplně celý proces, že to je právě o toho přemýšlení přes to až do toho celého So it's a multidimensional creative workout. Takže je to multidimenzionální kreativní cesta práce. I'm going to build an app for you this week. I'll send it to you, okay? A já jsem to vytvořil ten víkend, tak já vám to pošlu. Yeah. Okay. Last stage, action. A poslední úroveň je teda akce. All right, you put it all together, take action, you begin the manifestation process. A všechno to poskládáte dohromady a uděláte prostě manifestaci, akci. All right, if you're cooking a cake, you put all the ingredients in and then you eventually stick it in the oven. Takže když vaříte koláč, tak vlastně tam dáte ty všechny ingredience a All right. So then the stage after action is presentation. A potom všem ta akce je prezentace toho. The cake's finished, it's ready for food, or the painting's finished, it's now in the gallery. A teď je upečený ten koláč, je prostě připraven k servírování a můžu ho teď vlastně jako třeba nafotit a ukázat někde, vystavit. Or in my case, I've made a beautiful digital course now to sell it. A teď ten the action to market it, to sell it. No a prostě to buď to prodat ten produkt, co mám udělaný a So it's the presentation phase. Takže se prostě prezentovat s tím. Right. And that requires a different set of skills, like you did yesterday and the day before, to present yourself. Jo, a přesně tak, jak jste vy to ukázali, že jste se prezentovali tady s těma svýma. Right. That is actually where you begin to share the project with others. It has a life beyond you. No a to je ta chvíle, kdy vy vlastně sdílíte tu svoji práci s těma ostatníma. To je ten, kde je ten život vlastně za vámi. Somebody eats your cake, it becomes part of their body. It goes beyond you. A když někdo třeba sní váš koláč, tak se stane on se stává součástí vašeho těla. Someone looks at your jako picture, snědli jeho práci. they have a different interpretation to the one you had when you painted it. No, a jeden jediný výtvor, který je nakreslený, tak prostě má spoustu různých, každý z nás ho vidí jinak, má jiný vysvětlení k tomu. So there's a kind of letting go of control at that point. A to vlastně v tu chvíli jakoby necháváme jít a pouštíme kontrolu. I play music and you do what you want with it, see? No, já hraju hudbu a vy tady tančíte, jak potřebujete vy. I've lost control of the dance floor. A úplně ztrácím kontrolou nad tím tanečním prostorem. So, but that's also an enjoyable stage. It's like, what are people going to do with your creativity? Ale je to samozřejmě i jako hravý způsob. Si říkám, co všechno lidi můžou udělat se svojí kreativitou. How do the kids respond? How they respond to your hugs? How they respond to your video? It's the response phase. Jo, jak vlastně reagujete na to obětí, na ty vaše videa, na ty naše smíchy tady, prostě na to, co jsme my vytvořili. Now, as much as possible, you want to be watching that. How do people respond? A vlastně se můžeme dívat na to, jak lidé právě na to reagují. All right, let's give and feedback is good. If it's not just that's great. It's good if they give you detailed feedback. Jako zpětná vazba je dobrá, ale jako ne vždycky jakoby je dobrá říct konkrétní věci. Like your list, you give me a very detailed list. Třeba jako ty jsi mi dala prostě jasný list, ale it's not just I'm upset. To je jakoby nejenom já jsem prostě naštvaná, ale řekla si to proto. Yeah, then you can work with the detail. A jako my s těma detailama prostě můžeme pracovat. See, this isn't important. You've gone through the effort of making it, you've presented it, you've given it, but the feedback is helping you refine it now, maybe for next time. Takže vlastně je důležitý nejen si projít s tou vizí a vlastně ji uspůsobit a vydat ven a nasdělit jí druhým, ale také čekat na tu zpětnou vazbu, aby my jsme z ní zase mohli čerpat pro tu další práci. Very quickly, you might enter a new dreaming stage right there. A hrozně rychle potom se dostáváme do toho právě snícího stavu. Say you've just written your first book. Že třeba a novel, for example. Že například píšete teda novelu, novou knihu. People read it, they start to give you feedback. Lidi začnou číst, dávají vám zpětné vazby. And you start to realize, wow, it's a series. It's not just one novel, it's a series. A teď vlastně najednou vy zjistíte, no jo, to není jenom jedna novela, knížka, to vlastně můžu dělat jako sérii. Or this coaching or this course leads to that, leads to this. So it's an inspirational phase again. A tohle ten coaching vede tam a tam, takže vlastně je to vlastně inspirace. Right, and that's how you grow your business, yeah? A tím se vlastně jako stává to biznesem. Or grow a project. A vytváří se projekty. Yeah, feedback. Ty zpětné vazby. And the last phase. A ta poslední tvář is self-appreciation. Je sebeohodnocení, ocenění. Like you go back into meditation. Takže se vracíte zpátky do meditace. And you bring the whole journey back in. Berete tam celou tu vaši cestu. Like you review it and you feel into it.
jakože ji procítíte and you allow yourself to feel proud of you as a creator. a dostanete se do toho, že sami sebe oceníte, jakože jste hrdí na to, že jste tím prošli. I feel this self-affirmation phase is important. Yeah? A vnímám tu fázi toho sebeocenění jako velmi důležitou. We live in a very underappreciated society. Yeah? A vlastně žijeme v prostředí, které vlastně tomuhle jako nepodporuje to sebeoceňování. Because we think if we appreciate ourselves, then somehow I'm being arrogant by saying good job. Protože si myslíme, že když sebe oceníme, takže jsme nějakým způsobem arrogantní. Jo? But actually, you're your best ally. You're your best mentor. Ale vy jste prostě svůj nejlepší mentor sám sobě. If you're a supporter, that's you. Takže ten, kdo vás vlastně podporoval nejvíc, jste vy sami. So support yourself. Takže podpořte sami sebe. Yeah, say great, I'm really proud of this. Řekněte, tyjo, skvělý, prostě já jsem fakt pyšná, já jsem to zvládla, povedlo se mi to. So you've come right back into a feeling stage now. A zase se tím vracíte do takového toho pole vnímání a cítění. And depending if you're spiritual, you then offer that feeling to the universe, yeah? A záleží to teda na vašem nastavení, ale ono vám to vlastně nabízí spojení teď s tím vesmírem. Right, so it's like you give it back to the quantum field, the very last piece. Jakože vlastně ten poslední kousek toho je, že to asi vracíte zpátky do toho univerza, vesmíru. No, you can either believe this or not, but there's another teaching called the butterfly effect. There's different. Možná, že tomu nevěříte, ale je to vlastně takový další jako učení toho motýlího efektu. Butterfly flaps his wings here and it's felt in Japan, yeah? Jo, že prostě motýlí křídlo tady zamává a ovlivní to něco v tom Egyptě třeba. Right. Caroline's project, for example, is butterfly effect. Třeba tento projekt, který děláme tady, má ten motýlí efekt. Starts in her pottery, workshop. Jo, začíná to prostě tady keramickou dílnou. Moves out into the world. Začíná se to šířit do světa. People get all sorts of inspiration, lights, gift, joy from these things. A lidi prostě dostávají radost, inspiraci, hrajou se tím. And then it comes back and on Facebook it says, look, I'm in Japan. A pak se to prostě vrací úplně zpátky na Facebook třeba jako z Japonska. Because people do that kind of stuff. They take them on airplanes and they put them. Protože se třeba stane, že ty lidi si vezmou to srdíčko do letadla a někam odletějí a tam ho dají. That's seeing the physical impact of what you've done, yeah? Tak takhle to můžeme vidět v tom fyzickém, jako v tom reálu, je ten dopad. And now a lot of the time, you're not going to see the physical impact. Ale dost často nevidíme ten dopad v tom reálu. Because you might be a coach, for example, so you're just using words and energy. Že prostě třeba jste jenom koučové, který využíváte slova, energii. But you find out months later that person is now prospering, or they've gone through this breakthrough. A třeba to zjistíte až mnohem později, mnoho měsíců, že ten člověk prosperuje a že vlastně je mu dobře. Or they've recommended you and you've a nebo dokonce, že vás začnou právě jako doporučovat. So the reason I'm saying this is I want you to realize that you are interconnected with everything else. Takže vlastně jenom proč to říkám je, aby jsme si uvědomili, že jsme vlastně propojeni se vším. And this inspires you. Hopefully it inspires your why. A doufám, že tohle všechno vlastně nás inspiruje pro to, proč. Whatever I create, if I do it with love and intention, I'm somehow influencing and upgrading the whole universal. Cokoliv, co já vytvářím, cokoliv, co já dělám, tak to je vlastně to proč je, že to ovlivňuje všechno kolem nás, celý. I'd like to imagine this talk we're having right now. Tak si jako představte, že to takhle, jak my se tady povídáme, is upgrading a creative process for humanity. Je prostě jako povýšeno nějaký proces pro celé lidstvo. Because a lot of people get stuck at one or two or many of these stages, yeah? Protože spousta lidí vlastně zaseklí v některé fázi takového procesu. So you've now demonstrated how not to get stuck, i.e. how to flow. A vy teď jste demonstrací toho, jak se nemusíte zaseknout, jak to proudí. So you've already proved the method. Takže vy už jste dál jako oskoušeli tuto metodu. Yeah. Your proof goes into the collective field. No a tato vaše zkušenost je obtisklá do toho pole celého vědomí. And at archetypal level makes it easier for everybody else. A proto jste udělali nějaký archetypální otisk toho, že všichni ostatní to už budou moct udělat taky. To bude to jednodušší pro ně. I think you know the thing about the guy who ran the first mile in 4 minutes. The runner. I think he's called David Bannon. Ten běžec, ano, jestli víte. Yeah. And before then nobody could run a mile in 4 minutes. Prostě udělal prostě zaběhl asi za 4 minuty. Nikdo předtím to neudělal. In the same week, loads of people ran the mile in 4 minutes. Yeah? A teď vlastně už je to jakože on to proběh. They didn't suddenly get fitter. They just saw the possibility. Yeah? Jo, že vlastně, že to byla možnost. Že nebyli třeba víc fit, ale najednou tam jako kdyby byla ta možnost. Yeah. Now imagine having this process as a teenager. Tak si dokonce představte si, kdyby jsme v tomto procesu tady měli puberťáky. So next to English was existential creativity lesson.
Že by to bylo vlastně v angličtině jako lekce kreativity. Yeah. How to manifest the life you love lesson. Jak manifestovat život, life. That you love. Život, který miluješ. Right. These are the principles, this is the practice, and this is the experiment. Jo, tak tady jsou ty principy, tady je vlastně ten experiment. And it's taught us like 7-week lesson together with 7 principles, so people become master manifestors. Že tady je vlastně těch 7 principů, když to člověk projde, tak může být mistrem. Along the way they learn meditation, mindfulness, focus, will. Meditace, zvědomění, mindfulness, focus, will. Zaměření, vůle, self-reflection, sebereflexe, self-esteem, sebeocenění, gratitude, a potom vděčnost, feedback. A ta zpětná vazba. It's a really good lesson. I should probably teach this in schools. I like it. A to je fakt dobrý, já bych to vlastně asi mohl učit ve škole. The conscious creative lesson. I'm going to create my next course. Takže já teď vytvořím další kurz. Yeah. Now, I think this would be really influential if you had this in your earlier, gave this back to your earlier self. Myslím, že by to bylo dobrý, kdyby jsme tohle věděli a uměli používat, když jsme dříve byli mladší. So we can't actually do that, but we're going to give it to our current self so we can carry on from here forwards. Yeah? Tak teď můžeme nést my, aby jsme to mohli posílat dál. Yeah, but you could educate the people around you who are stuck at different vy můžete stages. tímto učit ty lidi kolem vás. And everybody needs to understand about creativity. Every human being. Úplně každá lidská bytost nese tuhle schopnost kreativity. It's like universal need. You've got a big market. Everyone. Že univerzum je jako velký trh a and everybody's finding that gets stuck somewhere on these stages. Že každý z nás nebo každý je někde zaseklej v tom procesu. And there's a few people who really do flow state. They flow through all this nicely. A je jako skutečně pár lidí, kteří tím prošli a procházejí tím plynule. Yeah, and you want to practice being that person. Ale vy můžete být jedním z nich. So you've done one project, you put it together in Vy jste like udělali 1 už month. jeden projekt za jeden měsíc. Didn't take you 6 months. There was a slight concern for me. Would you do it within the time frame? You didn't have much time. Že to vlastně nevzalo tolik toho času, že jo, z minulého modulu sem. You had the less time from any of the school cycles. Most school cycles had 2 or 3 months. You didn't. The timing was very short. Jo, že ty jiné školy měly jako větší pauzu mezi těma modulama, vy jste měli vlastně kratší. So congratulations, you're the quickest. Takže jako fakt je to gratulace, jak jste to zvládli. Right, but I want you to carry on practicing with this. Takže já bych vás chtěl pozbudit, abyste to praktikovali. This time, do an individual project. Yeah? A teď udělejte každý, nebo můžete udělat svůj vlastní individuální projekt. You and your allies, you and your energy, you and your intelligence. Yeah? Jo, s tím vlastním energií, Yeah? s těma vlastníma schopnostma. You can just keep applying it, so it becomes like this is the habit. So like a life habit that works. Vlastně tohle je jakoby způsob života, jo. And the more you do it, the better you're going to get. A čím víc to budete dělat, tak tím víc z toho budete dostávat. So you're learning along the way. You're watching while doing. A budete vlastně moc pozorovat, co děláte. A you can use the feedback at every stage. A na tu každou část můžete použít feedback, nebo si sehnat, nebo zjistit. Like the meditation stage, I didn't go anywhere near that state of peace. A nebo si sednout té meditace a podívat se, kde jsem, kde stagnuju, jak se mi v tom je. Reflect back and start again, do it again. A zase si dát tu reflexi, sebereflexi, jak na tom jsem, a začít znova. Dreaming phase, you only come up with 2, go back to it, come up with 4, come up with 5, yeah. No a ten dreaming stav, že si vyberu jednu možnost, 2 nebo 4 a vyberu si. So you really become an expert, yeah. Takže se tím můžete stát úplným expertem. Yeah. I feel this skill, Věřím, že tohle je vlastně jako nástroj nebo umění. Is absolutely what we need. Je úplně to, co my potřebujeme. To be empowered, expressive, creative. Být v síle, vyjadřovat se. Right. It's not enough just to realize yourself, yeah? That's like stage 1, self-realization. Je to prostě nestačí to jenom se sebe realizovat, to je jakoby na začátku, ale that's where I think that the whole Hindu school got a bit stuck in India. Si myslím, že proto ty indické školy vlastně stagnují. All about self-realizations, they end up living in a cave somewhere. Že ta seberealizace end up living in a cave. Že vlastně to je to žití schovaný někde v té jeskyni. And don't engage with family, the world, you know. Že vlastně nejsou potom v kontaktu s rodinou a se světem. So many more highly skilled phases to do your cave phase and then bring it to the world. Že vlastně v té škole jakoby můžeme jít do té jeskyně, ale potom to vynést zpátky na svět.
I'm going to go back to my cave this afternoon, just for a bit. Já se dneska vracím do své jeskyně, takže... But I'm going to come out to the world on Thursday, Friday, Saturday to Ale play. potom zase vylezu na ty další dny do toho světa. But then I'll go back to my cave again. A pak zase se budu vracet do jeskyně. Yeah, so it's just like A budu takhle self-realization, self-expression. seberealizace, Yeah. sebevyjádření. Yeah, but you want to kind of make a cave in your heart as well, some A vy sacred můžete space that udělat you come back vlastně to, ten posvátný místo, tu posvátnou jeskyni ve svém srdci where you can hibernate, resource, re-energize, reconnect. a vlastně se znovu spojovat a znovu to energetizovat. Yeah, you know I'm talking about myself as well, yeah. No a já to říkám taky sám sobě. I'm going to do the same thing, yes. Jo, já dělám furt to samé. Yeah, so that's the whole process. Yeah. A to je ten celý proces. Yeah. It would be interesting if you want to keep using the Facebook group chat, just if you want to share bits and pieces. I've got this new project, new vision, new action. Jo, bylo by to hezky, kdybychom nás sdíleli vaše nové projekty do skupiny. Yeah, because that sharing there gives it a bit more momentum. Yeah? Protože já to vlastně sdílím tohleto momentum. Yeah. If you want to collaborate on something, like if Václav really chooses another project this summer, stick it on the Facebook group, ask for Jo, help. že pokud se rozhodnete udělat nějaký nový projekt nebo ho děláte, tak klidně to můžete jako dát do té skupiny, aby to tam bylo. Yeah. I talked to you about a vision I had ages ago about having a website where people put their visions and resources and A vlastně projects. mám takovou vizi, že udělám stránky, kde ty lidi budou vkládat ty své vize, ty svoje projekty. I'd like to realize that next year. So it'd be a place where you can be inspired or connect to other A people. vlastně je to pro inspiraci, pro propojení. Yeah, Dancing Heart Path projects. Jo, je to prostě ta taneční cesta projekt. So anywhere on that website, you know it's going to be a heartfelt project. Prostě konkrétně tahle stránka bude plná jenom Yeah. projektů, With people who've got these processes, they understand the flow. Yeah? který vlastně prošli tím procesem a vlastně vědí, jak ho dělat. I've just had a quick vision then. With this course I'm going to create, I'm going to invite them to that group to enter that website. Yeah. No, good. prostě jsem měl takovou vizi, jako pozvat lidi do tohohle z toho projektu, na tu stránku těch projektů, So it can grow every time someone aby se goes to through the prostě course. jako rozšiřovalo. All right. Good. Dobrý.